Nesem vám noviny, poslouchejte. Z polabské nížiny pozor dejte. Slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně, rozjímejte. Nakonec května chystá se pěkná veselice. Dáme si opět pěkně po čase do palice. Všichni jste zváni, máme vás rádi. Všichni jste zváni, máme vás rádi. Převelice. Zahrajou bendy víc či míň trendy z rozličných měst. Přijedou buty, je to na tuty, na naši čest. Dobře se mějte, nezapomeňte, dobře se mějte, nezapomeňte na Kouty Fest. Pěkný Vánoce, kamarádi. Letí vrána, letí vzduchem, nepospíchá, šetří síly. Jedním okem, jedním uchem sleduje, co ostatní vrány. Taky letí, druhá vrána, třetí vrána. Nespěchají, šetří síly, ještě dlouho poletí vzduchem.